Jmenuji se Láďa. Když mi bylo 18, oba mý rodiče zemřeli při autonehodě. Jediný příbuzný, který mi zůstal, byl můj 45-letý strýc, kterému v dospělosti diagnostikovali duševní chorobu. Dnes je mu přes 60 a má mozek 5letýho dítěte. Bydlím s ním 20 let v horách. Znám jim zaměstnání, práci na naší chalupě a život s ním. 20 let jsem neměl ženskou, přátele, vlastní život. Žiju totiž jeho život. Až doteď, než se objevili oni. No tak to zkus. Jsi z toho zazdál. Emil s váma nepůjde. Dej mi tu zbraň! A dělej! A jdeme. Ruku!